Trávas Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš, který byl pro nás ukřižován. Svatá Maria, Matko Boží, pro za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naši. Amen. Trávas Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš, kterého prosím za napravení českého národa a ochranu před islámizací. Svatá Maria, Matko Boží, pro za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naši. Amen. Trávas Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš, kterého prosím za ochranu českého národa před komunismem. Svatá Maria, Matko Boží, pro za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naši. Amen. Trávas Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš, kterého prosím za napravení lékařů a rodičů, kteří umělým potratem v nemocnicích vlastizrádně vyvražďují národ. Svatá Maria, Matko Boží, pro za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naši. Amen. Trávas Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš, kterého prosím za zastavení eutanázie v naší zemi. Svatá Maria, Matko Boží, pro za nás hříšné, nyní v hodinu smrti naši. Amen. Trávas Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš, kterého prosím za ochranu dětí před homosexuální adopcí. Svatá Maria, Matko Boží, pro za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naši. Amen. Trávas Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš, kterého jsi z Ducha svatého počala. Svatá Maria, Matko Boží, pro za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naši. Amen. Sláva Otci, Synu i Duchu svatému, jako byla na počátku, a na věky věků. Amen. Pane Ježíši, odpusť nám naše hříchy, uchraň nás z pekelného ohně, přiveď do nebe všechny duše, zvláště ty, které tvého milosrdenství nejvíce potřebují. Amen. Otče náš, jen si na nebesích, posvěd se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá jako v nebi, tak i na zemi, chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům, a neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého. Amen. Ve jménu Otce i Syna i Ducha svatého. Svatý Michaeli, archanděli, vraj nás boji proti zlobě a úkladům ďáblovým, níže nebeského vojska, svrhni božskou mocí do pekelné propasti satana a zlé duchy, kteří usilují o zkázu duší. Amen.